Nedrahovickou náves a dětské hřiště zdobí žulové kameny. Sedlčansko bývá často nazýváno krajem kamenů. Důvodem jsou balvany rozličných velikostí a tvarů, roztroušené jednotlivě i ve skupinách kolem vesnic a osad. V Nedrahovicích zdobí obecní náves a nové dětské hřiště a během léta sluníčkem vyhřáté lákají k posezení. Novému dětskému hřišti vévodí dřevěná herní sestava z výstupy na věž, zajímavou skluzavkou a balančními prvky. Zastupitelstvo obce splnilo jednu ze svých volebních priorit. Vytvořilo na návsi pro početně silnou skupinu dětí rekreační a sportovní zařízení. Požádali jsme o rozhovor starostu obce Nedrahovice Čestmíra Sosnovce. Obecní návsi dominuje krásné dětské hřiště. Jakou proměnou náves prošla? Jaké obecní akce ji oživují? Tak náves prošla za poslední 4 roky poměrně velkými změnami. Hlavní změnou bylo vybudování dětského hřiště. Do té doby to byla vlastně zelená nesekaná plocha a díky instalaci dřevěného hřiště, které ještě navíc získalo poměrně významnou cenu, došlo jednak teda k oživení návse a jednak k jejímu zkrášlení, protože když dneska člověk projíždí kolem, tak ta náves vypadá mnohem lépe. Koná se tu celá řada akcí. Asi nejvýznamnější je hasičská akce, která souvisí s pálením čarodějnic, kdy se na návsi sejde v podstatě celá ves a při tom ohni se tam poměrně bohatě a bujaře hoduje a pije. Je to velice oblíbená akce a hodně navštěvovaná. No a pak tam pořádáme dětské dny pro děti, to je taky poměrně příjemná věc, to bývá koncem června. A na Vánoce třeba tam děláme takzvané vánoční svícení, což je akce pro všechny, ale zase má trošku jinou atmosféru. Je to čas vánoční, takže se tam podávají nějaké dobroty a svařené víno, teplé nápoje. A tím, že je to vlastně za tmy, tak to má zase takovou poměrně jinou atmosféru proti dětským dnům. Náves není jediné místo, kde se občané setkávají. Setkávají se i zde v zasedací místnosti a dokonce někdy i ve vaší stodole. Tak to už je spíš minulost. Tu naši stodolu soukromou využíváme teda v případě nepřízně počasí pro pořádání obecních akcí, protože se tam můžeme schovat a být vlastně kryti před deštěm. Takže třeba to předposlední vánoční svícení v roce 2013, kdy sněžilo, tak jsme přesunuli tam. Bylo velice příjemný. Ale jinak, pokud to jde, tak všechno pořádáme na těch obecních místech, prostorech. Obnovili jste tradici lidového maškarního průvodu. Co znamená název Masopustní kolečko? Úplně přesně nevím, ale pravděpodobně to znamená, že procházíme každý rok jinými osadami, protože těch osad Nedrahovice mají hodně, celkem 7. Takže pokaždé startujete z jiného místa. A pokaždé se jde odjinut a přes jiné osady a končí se většinou taky jinde, abychom všechny ty osady obešli v průběhu let. Takže to většinou vychází po 3 letech, že se vracíme na stejná místa. Velké osobní nasazení jste věnovali realizaci projektu Probuzení paměti. Prozraďte nám jeho motivační charakter. Tak to byla jedna z prvních akcí, kterou jsme začali dělat s novými zastupiteli, když jsem začal na postu starosty. A hlavní motivací pro nás bylo vlastně obnovení a zachování památek, které se nachází mimo vesnici v krajině. A že to byla práce tvrdá, tak o tom by mohli svědčit spíš lidi, kteří se toho účastnili,
anebo jsou fotografie na stránkách obce, ale v podstatě šlo o vlastně záchranu těch polních křížů z němčiny, když to přeložím, a obnovu některých úseků úplně zaniklých cest, které už se dnes vlastně nepoužívaly. Dnes jsem se podíval na obecní stránky Nedrahovic a zaregistroval jsem tam hezkou akci, která začíná v Srdečanské knihovně. Mohli bychom si ji přiblížit? Určitě, jedná se o akci, která souvisí i s předešlou otázkou, což byl vlastně ten projekt Probuzení paměti a obnova těch starých křížů v krajině. My, když jsme vlastně tenhle projekt začali realizovat, tak já jsem se spojil s paní Bazalovou, kterou budou Srdečaňáci určitě znát, protože její manžel byl známý tím, že vydával publikace tady o regionu. A zjistili jsme teda, že paní Bazalová má od svého manžela, který už nežije, poměrně bohatou dokumentaci právě k tomu regionu Nedrahovická. A oživili jsme teda znovu ten plán pana Bazala vydat další knihu, která by dokumentovala ty stavby sakrálního typu, kapličky, křížky, boží muka v regionu Nedrahovická. No a po dvou letech poměrně tvrdé práce paní Bazalová, paní Tauberová z Městské knihovny vlastně dneska na světě hotová kniha, která bude 20. září 2014 v té knihovně od 16 hodin pokřtěna. Na to bude navazovat hned v neděli ještě akce v Kamenici na návsi, kdy budeme křtít tu knihu ještě jednou s panem farářem a zároveň posvětíme kapličku, která nebyla po opravě posvěcená, a ještě posvětíme tu obnovenou kamenickou náves, která má úplně jinou podobu. Dozvěděli jsme se, že opět kandidujete v nadcházejících podzimních volbách. Přejeme volební úspěch a děkuji za rozhovor.